My v té výstavě chceme představit práci Petra Brožky, a to v celé jeho šíři, i přesto, že se vlastně nejedná o retrospektivu. To nebyl až tak jako plán, že bychom si říkali jako jednou vystavíme Petra. Spíš tak přišlo, protože jsme samozřejmě kamarádi a popírat to, že jsme někde jako vybrali nějakého autora, jsme znali právě tu jeho rozmanitost té tvorby, to tak nebylo, že jo. Já sama jsem tím byla překvapená, protože on přivez na vernisáž věci, které já jsem předtím vůbec neviděla, v žádném tom portfoliu nebyly, což je právě tahle věc z roku 92 ze střední školy. Co je pro mě důležitý, že ta výstava, byť je úplně dotažená do perfektního stavu, vznikala velmi živelně. Já jsem tu od včerejška a vůbec jsme se nenudili při instalaci. A ten proces vlastně dělání výstavy, to je skoro stejně jako krásný a úžasný jako vytváření těch děl samo o sobě. Jo. Teď jako poprvé, protože já vlastně nerad vystavuju, ale teď poprvé mě to opravdu jako bavilo dělat výstavu. No, jsme rádi, já bych ještě chtěla poděkovat Jirkovi Ptáčkovi, který nám zapůjčil z jeho soukromý sbírky zásadní artefakt, který uvidíte v prvním patře, a je to ten Poršák, co tam je na té poličce. Tak Jirkovi ti moc děkujeme, že jsme mohli obohatit výstavu z té soukromé sbírky. Já ti taky děkuju, protože není mnoho lidí, kteří by takhle jako půjčili na 3 měsíce prostě Porsche, že jo. V porovnání s těmi ostatními výstavami, tak on vždycky vystavoval právě kolekce, jako byly třeba Kaprun 1, Kaprun 2, anebo vždycky jako nějaký tematický celky, ale tohle je jako skutečně takový průřez a pohled na tu tvorbu jako celkově. No to je ten spodek, že jo, ten hořejšek, ten mi přijde, že se nám podařilo udělat takovou kompaktní instalaci, byť jako to taky jako vzniklo v nějaký okamžitý reakci na ten prostor, a tam vlastně vyjma už zmiňované sochy, respektive keramické plastiky, tak všechno je jinak rok 2017, to je nejaktuálnější tvorba. Čili ono se má jako po té čáře jako pomalu pohybovat. Ono, já nechám jakoby povytáhnout tu jehlu, že přečním jakoby ten ráfek, aby byla vidět a viděl se jako kudy s ní jedeš. Jedna z věcí na výstavě, která není moje, je tato kolorovaná kresba Vladimíra Jandejska, kterou jsem kdysi koupil společně s dalšími. Stále konkrétně jsem byl tak nadšený, že jsem ji nechal bez dalšího vstupu. Původně jsem měl v plánu můj vstup víc přiblížit pracem z roku 2004, taková ta kubizující poloha, ale jak jsem na Jandejskových kresbách začal pracovat, tak ono si to samo volilo cestu k nějakým florálním zvířecím motivům, které vlastně nejsou typický ani pro mě, ani pro Jandejska. Začaly vznikat věci, které nejsou ani na půl cesty mezi Jandejskem a mnou. Tvrdou tuškou
Vlastně to je původní Jandejskova kresba a naopak tou měkkou, to je ten můj vstup.